toto dílo vytvořil Karel Škréta, jeden z nejvýznamnějších umělců 17. století. Je na něm znázorněn Dionysio Miseroni s celou svou rodinou. Dionysiův otec, Ottaviano, původem z Milána, přišel do Prahy, aby pracoval na dvoře císaře Rudolfa II. Zabýval se řezáním drahých kamenů a jeho dílna měla velký věhlas. Rodina je znázorněna kolem stolu s červeným ubrusem, v jehož čele sedí sám Dionysio Miseroni. Ten se obrací ke svému nejstaršímu synovi, zatímco jeho manželka lehkým dotykem na rameno Dionysia se snaží upoutat jeho pozornost. V tu chvíli též promlouvá k malé dcerce, která si hraje se šperky rozloženými na stole. Další dva mladší synové se přetahují o polodrahokam záhnědy. Další ze synů, Ferdinand Eusebius, se snaží dotknout vysoko umístěné křišťálové vázy. Jedinou osobou, která přímo komunikuje s divákem, je malá dcerka v prvním plánu, jež si pokládá svůj obličej do otcovy dlaně. Z restaurátorského průzkumu však víme, že s touto postavou v původní kompozici nebylo počítáno. Karel Škréta vytvořil velmi originální koncepci rodinného portrétu, kde všechny postavy spolu vzájemně komunikují, a to buď gesty nebo pohledy. Velmi zajímavý je též průhled do kamenořezačské dílny. Pozorujeme mistry, tovaryše i velká kola, která pohánějí stroje, jenž pomáhají řezat kameny. To nejlepší z Miseroniho dílny můžeme obdivovat na samotném obraze. Je to Ferdinand Eusebius, syn Dionysia, který se snaží dotknout křišťálové vázy. Ta byla součástí velké křišťálové pyramidy vyrobené pro císaře. Dnes se nachází v Kunsthistorisches Museum ve Vídni a na spodní straně je vyrytý letopočet 1653. Tímto rokem též datujeme Škrétův obraz.